Tak ještě jednou vítejte na webináři k centralizovaným aktivitám v oblasti mládeže. Budeme se věnovat Erasmus Plus a Evropskému sboru Solidarity, a to konkrétně 4 typům projektům. V Erasmus Plus se budeme zabývat budováním kapacit v oblasti mládeže a Evropské mládeži spolu. A poté v druhé části webináře se zaměříme na Evropský sbor Solidarity, kde se něco dozvíte o dobrovolnických týmech v oblastech s vysokou a dobrovolnických projektech v oblasti humanitární pomoci. A na závěr, na úplný konec webináře, vás čeká příprava projektu a podání žádosti, které je společné pro všechny druhy projektů, neboť se jedná o takzvané centralizované aktivity, které se podávají přes portál FTOP přímo agentuře EACA. Ale o tom se dozvíte již více za chviličku. A ještě, jak jsem na závěr zmínila, určitě bude prostor pro dotazy a odpovědi. Tak, ještě než začnu se samotnými projekty, ráda bych vám představila kancelář ČELO v Bruselu, která spadá pod Dům zahraniční spolupráce, který, jak víte, administruje 21 vzdělávacích programů mezinárodních sítí, mezi něž patří samozřejmě Erasmus Plus a Evropský sbor Solidarity. A Česká styčná kancelář pro vzdělávání a výzkum v Bruselu, neboli tedy ČELO, patří pod DZS od roku 2021, existuje však už od roku 2005, ale tehdy to bylo zaměřeno pouze na výzkum. Nyní se věnujeme tedy od roku 2021 i agendě vzdělávání a zaměřujeme se tedy na evropské politiky v oblasti vzdělávání, na evropské výzvy a ty centralizované aktivity Erasmus Plus a Evropský sbor Solidarity. Je nás tým 7 lidí a všechny služby poskytujeme zdarma. Kromě tedy pořádání webinářů, jako je tento, děláme i různé konference, například EduCafé, Science Café v Bruselu, abychom podporovali viditelnost českých subjektů v zahraničí a v Bruselu, v tzv. bruselské bublině. A také tedy monitorujeme vývoj evropské vzdělávací agendy a politiky, ale i samozřejmě evropské výzkumné agendy a politiky, takže se snažíme dělat nějaké synergie. A poté tedy poskytujeme informace a konzultace k centralizovaným aktivitám Erasmus Plus a Evropský sbor Solidarity. Tedy nejenom webináře, ale poté lze se nás obrátit i e-mailem nebo telefonicky a pokud víme, tak vám rádi pomůžeme při podávání žádosti. A jsme také ještě takovým podpůrným bodem pro českou vzdělávací komunitu v Bruselu, takže poskytujeme například prostory pro jednání zadarmo českým vzdělávacím a výzkumným subjektům. Tak, teď už k samotnému programu Erasmus+. Nejprve, jenom tak pro pořádek, je třeba rozlišovat, že Erasmus+, tedy největší evropský program v oblasti vzdělávání, je rozdělen vlastně do 2 typů řízení. Nejprve jsou nepřímo řízené aktivity, ty spravují národní agentury v jednotlivých zemích. V případě Česka je to Dům zahraniční spolupráce právě, a tam jsou takzvané decentralizované aktivity v různých sektorech, tedy vysokoškolské vzdělávání, mládež, středoškolské a tak dále. A potom jsou ještě přímo řízené aktivity, takzvané centralizované aktivity, a ty má na starosti přímo agentura EACA. A o těch se právě bavíme, ty jsou také v různých sektorech, dnes se budeme bavit o mládeži. My tedy tyto aktivity nijak nespravujeme, nemáme přístup do výběrového řízení projektu například, ani do systému, ale snažíme se právě konzultovat a informovat o možnostech centralizovaných aktivit. Tak, takovým klíčovým kamenem základním jsou priority programu, které jsou vlastně napříč celým programem, jsou to horizontální priority a vlastně všechny projekty pod Erasmus Plus by se měly nějakým způsobem alespoň jedné dotýkat. Takže mezi ně patří inkluze a diverzita, udržitelnost, digitalizace a participace, tedy zapojování do společenského života a veřejného dění, hlavně mládeže. Další informací důležitou k Erasmus Plus je, že program rozlišuje tzv. Programové země, což jsou členské státy Evropské unie, a 3. země přidružené k programu. A potom partnerské země, což jsou 3. země nepřidružené k programu, a ty jsou po celém světě. A různé druhy projektů umožňují různé zapojení organizací z různých zemí. Takže když se budeme bavit právě v Erasmus Plus o budování kapacit a Evropské mládeži spolu, tak v budování kapacit
právě je důležité to rozlišení na partnerské a programové země, protože tento typ projektu umožňuje spolupráci s partnerskými zeměmi, kdežto naopak Evropská mládež spolu je zaměřena čistě na spolupráci evropských, tedy programových zemí. Tak, začněme tedy s budováním kapacit v oblasti mládeže. Nejdůležitější informace je, že termín pro podání žádostí o projekt je 6. března 2024 v 5 hodin přes portál FTOP. Celé se to vlastně vyplňuje online a ještě předtím, než kdyby vás tento projekt zaujal, se pustíte do vyplňování žádosti a plánování vašich aktivit, tak určitě doporučuji přečíst si důležité dokumenty, kde najdete spoustu detailních informací k tomuto typu projektu, co je třeba splnit, kdo se může účastnit, ale i potom různá kritéria pro hodnocení a tak dále. Takže všechny tyto informace najdete v příručce k programu Erasmus+ pro současnou výzvu, tedy výzvu 24, kde máte odkaz, takže potom vlastně vám bude zaslána tato prezentace a můžete se podívat zpětně na všechny prolinkované odkazy, které tam vidíte. Zároveň také si dovolím odkázat na informační den Evropské komise, který komise pořádala, myslím, v listopadu minulého roku, kde vlastně se 3 hodiny věnovali opravdu do detailu různým typům a trikům, jak napsat úspěšnou projektovou žádost, náhledy i od hodnotitelů, takže určitě pokud by vás blíže zajímal tento typ projektu, tak tady máte odkaz, tak je to užitečný zdroj informací a zároveň z tohoto informačního dne jsme napsali článek, takže také se můžete přečíst. A potom samozřejmě v neposlední řadě najdete tady dole odkaz na portál FTOP, přímo na podávání žádostí budování kapacit v oblasti mládeže, takže když to rozkliknete, tak se vám tam zobrazí už samotná výzva k tomu projektu. Tak a teď už konkrétně, co jsou projekty budování kapacit v oblasti mládeže. Jedná se o projekty mezinárodní spolupráce a důležité je zdůraznit, že musí být ve prospěch zapojených mládežnických organizací z partnerských zemí. Tedy jsou ve prospěch třetích zemí, to znamená zemí ze západního Balkánu, jižního Středomoří a východního sousedství, ne prioritně tedy programových zemí. Jsou to projekty, které podporují rozvoj práce s mládeží v zapojených partnerských zemích a trvají 1 až 3 roky, to záleží, jakou délku si vybere vaše konzorcium, a zapojují minimálně 4 organizace. S tím, že minimálně 1 organizace musí být z programové země a minimálně 2 organizace z různých partnerských zemí, ale pozor, ve stejném regionu. Takže je možné zapojit pouze partnerské země vlastně v rámci jednoho regionu, tedy například Jižního Středomoří. Jaké jsou hlavní cíle a priority? Jak už jsem zmiňovala, hlavním cílem je budování kapacit mládežnických organizací v partnerských zemích, takže projekty se mohou třeba zaměřit na zlepšení práce s mládeží na Balkáně a zapojit několik organizací, například z Albánie, z Kosova a snažit se výměnou nějak zlepšit postupy a metody neformálního vzdělávání mládeže. Zároveň by projekty měly cílit na podporu synergií mezi formálním a neformálním vzděláváním, anebo trhem práce, to je také možnost. Jak jsem zmínila, tedy rozvíjet práci s mládeží, zaměřit se například na kvalitu neformálního vzdělávání mládeže a uznávání dosažených výsledků neformálního vzdělávání. Projekty také mohou testovat programy na zvýšení mobility v neformálním vzdělávání a hlavně by také měly odrážet vlastně evropské politiky v oblasti mládeže. Takže by měly přispět k implementaci hlavních politických dokumentů a strategií. Mezi ně patří právě například strategie Evropské unie pro mládež a jejich 11 cílů. Když si to rozkliknete, tak najdete konkrétnější informace o tom, co to představuje a jaké jsou ty cíle. Zaměřuje se to hlavně na podporu právě aktivního občanství mládeže, participace do demokratického života, zelenou tranzici, udržitelnost a tak dále. Dalšími dokumenty, které jsou zde relevantní pro vaše projekty, je Evropská agenda práce s mládeží, akční plán pro mládež v rámci vnější činnosti EU a také Evropský rok dovedností, který právě probíhá. Dále by se projekty měly zaměřit na rozvoj meziregionální spolupráce a propagace neformálního vzdělávání a také by měly zapojovat nebo zasadit se o to, aby byly více zapojovány menší organizace,
které nejsou tak obvykle zapojovány do evropských projektů například, a to včetně těch z odlehlých oblastí. Takže může se jednat o nějaké venkovské oblasti nebo chudší regiony a tak dále. Potom tedy po těchto obecných cílech jsou také specifické cíle a k nim tedy patří politická účast, občanská angažovanost a dialog s osobami s rozhodovací pravomocí mezi vlastně mládeží a těmito představiteli, dejme tomu, politického života na různých úrovních. Dalším cílem je inkluze mladých lidí s omezenými příležitostmi, demokracie, právní stát a hodnoty, mládež a leadership. Tady velký důraz kladen na hodnoty Evropské unie a jejich šíření vlastně prostřednictvím projektu. A dalším cílem je posílení postavení nebo zapojení nebo zaměstnatelnosti mladých lidí. Takže vlastně zlepšení pozice mladých lidí ve společnosti a na pracovním trhu. Projekty se mohou také zaměřit na tematiku míru a usmíření po skončení konfliktu, což je velice relevantní v těchto 3 regionech, pro které tento typ projektu, nad které vlastně cílí tento typ projektu, ať už je to kvůli válce na Ukrajině nebo v Jižním Středomoří s občanskými konflikty a tak dále, a nebo na západním Balkáně po válkách v 90. letech. Dále také tady je samozřejmě specifický cíl životní prostředí a klima, který je propojen právě i s těmi 11 cíli v oblasti mládeže a strategie Evropské unie pro mládež, ale i boj proti diskriminaci a rovnost žen a mužů, či digitální a podnikatelské dovednosti. A projekty vlastně můžou se zaměřit na jeden cíl specifický, ale také na více, kdyby se vám zdálo, že je to relevantní a zajímavé propojit například demokracii, právní stát a hodnoty s politickou účastí a například inkluzí, tak samozřejmě je to možné. Projekt se může zaměřit na více cílů. Jaké jsou příklady aktivit v rámci budování kapacit v oblasti mládeže? Váš projekt se může zaměřit například na vývoj nástrojů a metod pro socioprofesní rozvoj pracovníků s mládeží a školitelů, nebo na rozvoj metod neformálního vzdělávání, tedy například jak lépe získávat nebo zlepšovat kompetence pro mladé, včetně co se týče dovedností v oblasti mediální gramotnosti, nebo také aktivity mohou být zaměřené na rozvoj nových forem práce s mládeží. Zde například můžeme uvést otevřené a flexibilní učení, virtuální spolupráci nebo využívání právě otevřených vzdělávacích zdrojů. Ale aktivity budování kapacit mohou také samozřejmě zahrnovat pořádání akcí, webinářů, seminářů, workshopů nebo i výměny osvědčených postupů v rámci zapojených organizací pro účely spolupráce, vytváření sítí a zvyšování povědomí a vzájemného učení. Zde ještě podotknu, že mobility jsou také možné v rámci tohoto projektu, ale měly by být vedlejší ve vztahu k hlavním cílům akce a musí být nástrojem a základem pro dosažení těchto cílů. Nemůžou být cílem sami o sobě. Protože tento typ projektu necílí vyloženě na mládež, ale na organizace pracující s mládeží. Takže opravdu ty mobility musí zdůvodňovat nebo umožňovat právě implementaci potom nějakých nástrojů a metod, které jste vyvinuli v rámci spolupráce. Jaké jsou podmínky pro zapojení? Tak délka samotného projektu trvá buď 1, 2 nebo 3 roky a zapojit se tam může jakákoliv nevládní organizace působící v oblasti mládeže, orgány veřejné správy na místní, regionální nebo národní úrovni, nebo veřejné i soukromé podniky, ať už jsou malé, střední nebo velké, i včetně sociálních podniků, ale je důležité podotknout, že veřejné nebo soukromé podniky nemohou být koordinátoři, můžou být pouze partneři. Jak už jsem říkala, minimální složení konzorcia jsou 4 organizace, z toho tedy 1 organizace z programové země, tedy členský stát EU nebo země přidružená k programu Erasmus+, a minimálně 2 organizace z různých partnerských zemí v rámci jednoho regionu. Což jsou celkem 3, ale ještě k tomu tady musíte přidat 1 organizaci navíc dle vašeho výběru. Je třeba si dát pozor, že projekty napříč regiony už nejsou možné. To znamená, že vlastně ty organizace zapojené z partnerských zemí musí být v rámci jednoho regionu. Už nemůžete mít například
organizaci z Tuniska a organizaci z Ukrajiny. Je třeba se opravdu zaměřit na jeden region. To je tedy velká změna oproti výzvě 2023, tedy loňské výzvě. A další ještě změnou je, že organizace z Arménie a Azerbajdžánu mohou být partnery, ne koordinátory. Tady vidím dotaz v chatu, jestli je možné zapojit jako partnery například státní školy, univerzity a střední školy. Nikde není specifikováno explicitně, že jako by mohli být partneři, ale zároveň není určeno, že by nemohli. Takže si myslím, že státní školy, univerzity, střední školy spadají do ať už orgánů veřejné správy, nebo není to nějak delimitováno. Když vlastně pracují s mládeží a jejich přítomnost v tomto typu projektu odůvodněna, tak určitě se mohou zapojit. Akorát je potřeba právě to vysvětlit dobře v rámci projektu. Doufám, že jsem to odpověděla, tu otázku. A pokud ne, tak když tak ještě můžu potom dodat třeba... Děkuji, výborně. Tak jo. Tak, jaká jsou kritéria pro udělení grantu? Aby vlastně byly vaše žádosti o projekt zařazeny do užšího... Pardon, ještě je tady jedna otázka. To možná zodpovím všechno na konci. To bude jednodušší asi. Takže ty otázky teď nechám na závěr prezentace a potom bude prostor na dotazy. Tady jsem odpověděla tam tu jenom takhle, když jsem se bavila o těch partnerech, ale upřesnění ještě nechám na potom. Tak, tedy kritéria pro udělení grantu. Aby vaše projekty potom byly zařazeny do užšího výběru pro financování, musí splňovat kritéria, která jsou 4, a která právě hodnotí hodnotitelé externí. A to jsou relevance projektu, kvalita koncepce a realizace projektu. A dále kvalita partnerství a nastavení spolupráce a dopad. Celkem můžete získat 100 bodů, ale abyste právě byli zařazeni do toho užšího výběru, tak musíte získat minimálně 60 bodů. Celkem z těch 100 bodů a alespoň polovinu bodů pro každé kritérium. Ty kritéria se odráží velice jasně v té projektové žádosti v části B, kterou si stáhnete z portálu FTOP, takže tam vlastně máte otázky, které jasně navazují na kritéria. Kritéria najdete v příručce k programu a můžete to i porovnat, ale jedná se hlavně o tom, vlastně, abyste napsali, jak je váš projekt relevantní pro cíle akce, pro ty politické priority, jakou jste vlastně udělali analýzu potřeb spojenou s konkrétními potřebami, jak žadatelů, partnerů, ale i těch cílových skupin, což jsou vlastně výzvy a problémy, kterým čelí organizace zapojené v daném regionu a jak na ně vlastně ten váš projekt bude reagovat a přispívat k jejich řešení. A také je dobré zdůvodnit, jak budete zapojovat mladé lidi s omezenými příležitostmi a jak budete konkrétně navyšovat kapacity těch partnerských organizací zúčastněných. A dále potom se hodnotí, jak název napovídá, tak kvalita koncepce a realizace projektu, to znamená, jestli máte vhodnou metodiku, zdali máte nějaký systém na kvalitu opatření pro uznávání a validaci výsledků učení účastníků v tom neformálním vzdělávání, nebo zda máte relevantní opatření pro kontrolu kvality, ale i také, jak máte vlastně jasný, úplný a kvalitní pracovní program, protože to tam budete rozepisovat do žádosti a je třeba, aby to ten hodnotitel pochopil, aby to nebylo nějak zmatečné nebo málo vysvětlené. Je třeba opravdu vysvětlit, co máte v plánu konkrétně. A zároveň si stanovit nějaké realistické cíle, které právě odpovídají vašemu projektu. A tyto cíle by měly být i měřitelné. A dále se také hodnotí kvalita partnerství a nastavení spolupráce, takže vaše partnerství by mělo být založené na spolupráci organizací, které se budou vzájemně doplňovat a každá organizace přinese nějakou přidanou hodnotu, jak jsem zmiňovala. Když třeba máte zapojenou školu, tak proč zrovna jste se rozhodli zapojit školu, jakou má zkušenost v práci s mládeží, s neformálním vzděláváním, zároveň s formálním. Nebo například, když tam máte firmu, tak jak vlastně to umožní právě propojit neformální vzdělávání mládeže
a zaměstnatelnost mládeže a tak dále. A potom v dopadu se zaměřují hodnotitelé na to, jak máte vlastně, jaký bude váš dopad na organizace, jednotlivce a systém, zda máte nějaký rozvinutý plán komunikace a šíření výsledků, a zároveň i do budoucna, jak bude spolupráce pokračovat, zdali máte jiné zdroje financování, než jenom financování EU a tak. Takže potom v detailu určitě si to můžete prostudovat v příručce k Erasmus+, vlastně k sekci zaměřené na to budování kapacit v oblasti mládeže a i v samotné žádosti v části B. Tak, co se týče rozpočtu a úspěšnosti, maximální výše grantu je 300 000 euro a je tam povinné spolufinancování 20%. Ve výzvě 2023, tedy loňské výzvě, bylo podáno 292 žádostí a bylo vybráno 27 projektů, což je víceméně 10% úspěšnost. Vím, že je to málo, nebo že se to zdá velice kompetitivní a že nemá mnoho projektů šanci na to být financováno, ale určitě bych to nevzdávala, nechci vás od toho odrazovat nějak touto statistikou, protože i Česká republika je vlastně málo zastoupená v tomto typu projektu, takže pokud podáte kvalitní projekt, tak určitě má šanci na to být schválen. I právě proto, že Evropská komise dbá na to, aby byly členské státy co nejvíce zastoupeny rovnoměrně, aby se nestalo, že dominuje jenom Itálie nebo Francie, Španělsko a menší státy jako Česká republika tam nejsou skoro vůbec. Takže pokud budete mít opravdu propracovaný projekt, tak má určitě šanci. A ještě k tomu rozpočtu, jak se určuje. Musíte si rozepsat vlastně odhadované náklady na jednotlivé pracovní balíčky v rámci pracovního programu a ještě v rámci každého pracovního balíčku je třeba vypsat podíl, který přiřadíte každému příjemci. A mezi započitatelné náklady jsou mzdové náklady, cestovní a pobytové náklady, ale i náklady na vybavení a je možné mít i subdodávky a další náklady, například když potřebujete vytvořit webovou stránku nebo jakým jiným způsobem šířit informace, či vytvořit nějakou publikaci, překlad a tak dále. Pozor, v tomto typu projektu nejsou náklady na dobrovolníky způsobilé a ani finanční podpora třetím stranám formou grantu nebo ocenění není způsobilá, na rozdíl od jiných typů projektů, třeba Evropská mládež spolu. Tak, to by bylo k tomuto typu projektu všechno. Já se ještě vrátím tedy k těm dotazům. V tom případě můžeme tedy pokračovat na další typ projektu, což je Evropská mládež spolu. Takže Evropská mládež spolu má termín 7. března, tedy den poté, co budování kapacit v oblasti mládeže. A stejně tak začneme tedy důležitými dokumenty, které je potřeba si prostudovat. Samozřejmě tedy ta příručka, ale zároveň také informační den Evropské komise k letošní výzvě, kde opět se komise věnovala velice do detailu všem informacím potřebným k podání úspěšné projektové žádosti, takže rozhodně doporučuji se podívat. A také tady naleznete tedy odkaz na portál FTOP přímo na podání žádosti. Tak, co jsou to ty projekty Evropská mládež spolu? Jedná se o projekty vytvářející sítě regionálních partnerství ve spolupráci s mladými lidmi. Takže tam je to zaměření na cílovou skupinu trošku odlišné než budování kapacit v oblasti mládeže, protože už je to přece jenom cíleno více na mladé lidi, jakožto individua, jednotlivce. Takže zapojení lidé by měli společně vytvářet projekty, ať už fyzicky či online, nebo se klidně i podílet na tom projektu samotném. Tento typ projektu cílí na implementaci politik Evropské unie v oblasti mládeže a toto je opravdu velice důležitý aspekt, protože se jedná o projekt pod klíčovou akcí 3, což je podpora rozvoje politik a spolupráce, na rozdíl od budování kapacit, které je vlastně klíčová akce 2, zaměřené na spolupráci, tak tady je to opravdu projekt, který má přímo podpořit implementaci evropských politik. Takže váš projekt musí odrážet evropské priority a strategie v oblasti mládeže. A tyto projekty trvají 2 roky a musí zapojovat minimálně 5 organizací, avšak pouze z programových zemí. Jak jsem zmiňovala, není tam možné zapojit partnerské země
A další ještě takovou podmínkou je, že by vaše konzorcium mělo zapojovat organizace napříč Evropou. Takže ideálně organizaci z jihu, ze severu, východu a západu Evropy, aby to bylo opravdu, aby to představoval ten projekt evropskou dimenzi. Tak, jaké jsou tady konkrétní priority? Jak už jsem zmínila, tento typ projektu cílí na implementaci politik EU v oblasti mládeže, jak tedy už na ty, které jsem zmínila v budování kapacit v oblasti mládeže, ale také ještě na například odkaz Evropského roku mládeže nebo výstupu konference o budoucnosti Evropy. Evropský rok mládeže probíhal minulý rok, konference o budoucnosti Evropy, myslím, před 2 roky vlastně byly zveřejněny výsledky těch debat a diskuzí, takže to určitě také mohou projekty odrážet. A ještě v tomto kontextu se mohou zapojit i, nebo ty projekty mohou nějakým způsobem zapojovat. Pardon, tady ještě něco v chatu. Já poprosím kolegyni, tady má jedna paní účastnice problém s připojením. Já budu pokračovat. Takže ještě, pardon, k těm evropským politikám. Vzhledem k tomu, že se budou konat i volby do Evropského parlamentu v červnu letošního roku, tak je možné, aby tyto projekty Evropské mládeže spolu se týkaly vlastně, nebo se zaměřily i na tematiku evropských voleb. Co je dál důležité, kromě tohoto hlavního cíle, projekty Evropská mládež spolu by měly propojit lokální projektovou úroveň a politickou úroveň a posílit partnerství mezi mládežnickými organizacemi napříč Evropou, opravdu vytvořit takové regionální partnerství, které bude propagovat evropské hodnoty, mezi něž patří úcta k lidské důstojnosti, svoboda, demokracie, rovnost, právní stát a dodržování lidských práv, včetně práv menšin. A zároveň by projekty měly podporovat zapojení mladých lidí do společenského dění, do politického života a opravdu ten aktivní občanství mladých lidí v Evropě. Také by měly projekty cílit na zapojování znevýhodněných mladých lidí a posilovat evropský rozměr aktivit menších a méně zkušených mládežnických organizací, které nemají takové zkušenosti právě s evropskými programy, financováním a ani vlastně aktivitami napříč Evropou nebo přeshraničními. Také se vlastně mohou tyto projekty zaměřovat na způsoby, jak posílit solidaritu a inkluzivitu při zmírnění následků COVID-19. Tak, ještě jednou zopakuji, projekty Evropské mládeže spolu jsou určeny pro mladé lidi, vyloženě jako jednotlivce, na rozdíl od budování kapacit v oblasti mládeže. Měli by tedy mladé lidi aktivně zapojovat, a to už, jak jsem zmínila, například i do tvorby a implementace samotného projektu. A v rámci tohoto typu projektu je možné organizovat výměny a podporu školení, jak samotné mládeže, tak i například vedoucích pracovníků nebo pracovníků s mládeží, a to i fyzicky, tak online. Aktivity se také mohou zaměřit na to, jak lépe společně žít, včetně udržitelných budoucích způsobů života. A zde opět je odkaz na evropskou politiku v rámci udržitelnosti, a to tedy konkrétně na Zelenou dohodu pro Evropu a iniciativu Nový evropský Bauhaus. Opět jsem vám tam dala odkazy, takže pokud by vás to více zajímalo a chtěli byste svůj projekt zaměřit tímto směrem udržitelnosti, tak si to můžete pročíst do většího detailu a zjistit, jak to propojit tu politickou úroveň s vaší projektovou úrovní. Jak jsem zmiňovala, tedy mobility mladých lidí mohou tvořit klíčovou součást projektu a měly by tyto mobility umožňovat přeshraniční výměny a neformální vzdělávací příležitosti pro mladé lidi z celé Evropy. Opět ten rozměr sever, jih, východ, západ. A ještě tyto mobility mohou být vlastně připravovány a ještě kompletovány prostřednictvím různých meetingů nebo schůzek na online nebo online webinářích a tak dále. Všechny aktivity by měly přispět k rozšíření dopadu na mládež, nejenom na tu, co se zapojí, ale i širší cílové skupiny mládežnické a oslovit mladé lidi v rámci mládežnických organizací i mimo ně, včetně mládeže s omezenými příležitostmi. Jaké jsou podmínky pro zapojení? Délka projektu je 2 roky
A zapojit se stejně jako v budování kapacit mohou nevládní organizace, které působí v oblasti mládeže, orgány veřejné správy na místní, regionální nebo národní úrovni, veřejné nebo soukromé podniky, malé, střední nebo velké, i sociální podniky, ale opět ne jako koordinátoři, pouze jako partneři. Například se může zapojit nezisková organizace, spolek, Národní rada mládeže nebo nějaká vzdělávací či výzkumná instituce, případně nadace. To jsou jenom příklady organizací, které spadají do této široké definice, ale aspoň máte jako obrázek, kdo se může zapojit. Jak už jsem řekla, jak už bylo řečeno, tak se může zapojit minimálně 5 organizací. Samozřejmě je důležité splnit tento minimální požadavek, můžete mít i více. Ale musí být z programových zemí. Tak, opět, aby váš projekt byl zařazen do užšího výběru pro financování, musí dosáhnout celkem 60 bodů z těch 100 plných bodů a alespoň polovinu bodů pro každé kritérium. Kritéria jsou hodně podobná tomu budování kapacit, ale všimněte si, že v relevanci projektu je ještě velký důraz kladen na hodnoty EU, jak je váš projekt relevantní vzhledem k propagaci evropských hodnot. A také je tam velký důraz na aktivní zapojení mládeže, včetně mládeže s omezenými příležitostmi nebo mládeže z odlehlých oblastí. A vlastně nemusí se jednat pouze o mládež například se zdravotním postižením, ale i třeba se socioekonomickými problémy nebo s omezenějšími příležitostmi v jiném měřítku než s většinovou populací mládeže. A potom tedy je dalšími kritérii kvalita koncepce a realizace projektu. Tam se hodnotí plánování, je-li váš návrh jasný, kompletní, kvalitní, zda berete v potaz vlastně všechny fáze pro přípravu, implementaci, monitoring a hodnocení projektu, zda k tomu máte vhodnou řídící metodologii, zda je váš projekt hospodárný, zda váš rozpočet odpovídá těm cílům, co máte naplánovány, jestli to není nadhozené nebo naopak podhodnocené. A zároveň musíte mít jasnou přidanou hodnotu projektu vůči požadovaným finančním prostředkům. Vlastně musíte zdůvodnit, proč si to projekt zaslouží do vlastně v uvozovkách evropské financování. Jaká je přidaná hodnota evropského financování. V nastavení spolupráce a kvalitě partnerství je důležité, aby bylo partnerství založené opět na spolupráci doplňujících se organizací, ale také, abyste respektovali geografické rozložení po celé Evropě tedy a abyste měli jasně popsané přiměřené rozdělení odpovědností a úkolů, ale i dobře nastavené procesy vlastně řízení projektu, komunikace v rámci konzorcia a řešení problémů. A v dopadu je klasický dopad a udržitelnost, jaký máte plán komunikace, šíření výsledků, jak během projektu, tak po skončení projektu a jak potom by mohl projekt pokračovat například s jinými zdroji financování, než jsou ty evropské. Co se týče rozpočtu a úspěšnosti, tak v tomto typu projektu lze získat maximální výši grantu 500 000 eur. Opět je zde očekávané 20% spolufinancování z vaší strany. A v loňské výzvě bylo podáno 71 žádostí, z toho bylo nakonec vybráno 20 projektů, což představuje zhruba 28% úspěšnost. Stejně jako v budování kapacit v oblasti mládeže, je třeba rozpočet vlastně stanovit tím, že rozepíšete odhadované náklady na jednotlivé pracovní balíčky a v rámci každého balíčku ještě přiřadíte podíl grantů každému příjemci. S tím, že musíte naplánovat, jaké bude mít aktivity na starosti, co každý vlastně bude dělat v tom projektu. Započítatelné náklady jsou opět mzdové náklady, cestovní a pobytové náklady, náklady na vybavení, subdodávky i další náklady a právě, jak jsem zmiňovala, je zde možná i finanční podpora třetím stranám, a to konkrétně v projektech, které umožňují mladým lidem vytvářet vlastní projekty. Je třeba, abyste si, když tak přečetli, pokud by to byl váš případ, podmínky konkrétní v příručce Erasmus+, pod tedy Evropskou mládeží spolu. Je třeba vlastně nepřesáhnout částku 60 000 eur a dobře zdůraznit nebo zdůvodnit, proč je tato finanční podpora třetím stranám nutná, co vlastně
dejme tomu třeba mladí lidé, proč potřebují část toho grantu na nějaký projekt, který budou dělat, proč by to nešlo jinak. Ale je to možné. A musíte dodržovat ty podmínky, které jsou například, že musí být vlastně výzva zveřejněna k financování, která musí být zveřejněna na stránkách projektu nebo stránkách partnerů po dobu 2 měsíce a musí to být vlastně transparentní proces. Ale nebudu zabíhat do detailu, pokud by vás to potom zajímalo, tak si můžete podívat určitě do příručky. A ještě podotknu, že náklady na dobrovolníky nejsou uznatelné. Tak, to by bylo v rychlosti k Evropské mládeži spolu. Se pokračovat s Evropským sborem Solidarity. Doufám, že už jste všichni zpátky. Tak. Stejně jako Erasmus+, tak Evropská komise vlastně spravuje Evropský sbor Solidarity 2 způsoby. Program se dělí na nepřímo řízené aktivity, které má na starosti vlastně každá národní agentura v jednotlivých zemích. A potom přímo řízené aktivity, tedy centralizované, které má na starosti přímo Evropská výkonná agentura EACA, která sídlí v Bruselu. A to má pod sebou tedy centralizované aktivity. A už bylo vlastně řešeno o Erasmu, tak DZS, tedy Národní agentura za Česko, přímo spravuje solidární projekty a dobrovolnické projekty a EACA tedy má na starosti dobrovolnické týmy v oblastech s vysokou prioritou a dobrovolnictví v oblasti humanitární pomoci. A my, jakožto kancelář ČELO, součástí DZS, poskytujeme tedy konzultace k těmto centralizovaným aktivitám, ale nespravujeme je přímo. Tak, pár slov k prioritám programu na toto ještě aktuální programové období. Jsou vlastně stejné jako u programu Erasmus+. Jedná se o inkluzi a diverzitu, udržitelnost, digitalizaci a participaci. Tedy vaše projekty by se měly zaměřit minimálně nějakým způsobem na jeden nebo více z těchto priorit horizontálních, protože jsou takové základní kameny pro program. Stejně jako Erasmus+, tak Evropský sbor Solidarity rozlišuje na programové země a partnerské země. Programové země jsou členské státy a třetí země přidružené k programu. Na mapě jsou červeně, ale pozor, jsou jiné než v Erasmus+. Jedná se o Lichtenštejnsko, Island, Turecko a Severní Makedonie v případě právě těch třetích zemí přidružených k programu. Pardon. A partnerské země tedy jsou třetí země nepřidružené k programu a opět jsou jiné než v Erasmus+. Jedná se o země, které sousedí s Evropskou unií, takže vlastně tam spadá Norsko a region 1, 2, 3 a 4. Opět na obrázku, takovou tyrkysovou barvou. Takže potom, když se budeme bavit o partnerských zemích, tak nesmí se zapomínat, že se jedná vlastně pouze o země v blízkosti Evropské unie, ne o zemích celého světa, jako je tomu v případě Erasmus+. Tak, teď už k dobrovolnickým týmům v oblastech s vysokou prioritou. Termín pro podávání žádostí je 8. února 2024, což je de facto za měsíc, ale pro ty, kteří zajímají tento typ projektu, tak by to ještě ten měsíc mělo být dostatečné na to, abyste stihli sepsat projekt a podat ho na portálu FTOP. Případně pro ty, kteří ještě nemají vyloženě promyšlený projekt a nenapadají je, mají ani vlastně partnery stanovené, tak je to minimální informace do příští výzvy. Tak, zde opět najdete důležité dokumenty, které je třeba si přečíst před podáním samotného projektu. Jedná se tedy o příručku, o informační den Evropské komise a z něho vlastně máme i zápis vlastně k tomu nejdůležitějším bodům, ale jenom zdůrazním, že tento rok nebo aktuální výzvě informační den komise nepořádala, takže je tam odkaz na loňský rok. Ale většina informací se nezměnila. Jenom co se týče těch oblastí s vysokou prioritou, tak se změnila jedna ta oblast, ale to tady uvedu v prezentaci. Takže co se týče těch nějakých všeobecných typů, jak napsat žádost, tak je to stále relevantní i tento rok. A také ještě naleznete tady odkazy na strategie a strategické dokumenty na evropské úrovni.
které právě se dotýkají i projektů dobrovolnické týmy v oblastech s vysokou prioritou. Jedná se tedy o strategii Evropské unie pro mládež, kterou už jsem několikrát zmiňovala, to je takový klíčový dokument. A poté tedy konkrétně v oblasti dobrovolnictví je dobré si přečíst nebo se aspoň seznámit s doporučením Rady o mobilitě mladých dobrovolníků v rámci Evropské unie. Naleznete hlavní nějaké cíle a strategické směřování evropské politiky v této oblasti. Dalším důležitým odkazem je přímo odkaz na portál FCOP, kde můžete podávat přihlášky dobrovolnické týmy v oblastech s vysokou prioritou. A také klíčový je vlastně Evropský portál pro mládež, což je taková platforma, kam se přihlašují zájemci mladí o dobrovolnictví, musí být mezi 18 a 30 lety, zaregistrují se do portálu a potom vlastně mohou být propojeni s organizacemi, které mají takzvaný quality label, značku kvality v dobrovolnictví a jsou tedy schopné nabízet projekty v dobrovolnictví v rámci Evropského sboru Solidarity. Takže tam právě je to taková hlavní platforma pro tento program, takže také tady naleznete odkaz dole na slajdu. Tak, teď konkrétně, jaké jsou cíle a priority dobrovolnických týmů v oblastech s vysokou prioritou. Jedná se o rozsáhlé projekty s vysokým dopadem, které trvají rok, 2 nebo 3 roky a podporují dobrovolnickou činnost skupin minimálně 5 mladých lidí po dobu 2 týdnů až 2 měsíců. Takže se jedná o krátkodobé dobrovolnictví, které většinou probíhá v rámci nějakých prázdnin nebo pauzy vlastně po ukončení studia a prvního zaměstnání pro mladé, ale nemusí to být samozřejmě pouze v těchto obdobích, může to být i jinde, ale je to taková obvyklá věc, tady ty krátkodobé mobility, krátkodobé dobrovolnictví, že to může být využito právě v rámci prázdnin mladými lidmi. Dobrovolnické týmy v oblastech s vysokou prioritou musí zapojovat mladé lidi, tady je věkové omezení od 18 do 30 let, alespoň ze 2 různých zemí, musí být mezinárodní a musí řešit společné evropské společenské výzvy. A ty právě jsou definovány každý rok. Každý rok se mění v té výzvě, nebo alespoň jedna z nich. A to záleží právě na aktuálním kontextu, politickém kontextu Unie. Takže letos jsou definovány Evropskou komisí 2 oblasti. První zůstává pomoc osobám prchajícím před ozbrojenými konflikty a dalším obětem přírodních nebo člověkem způsobených katastrof. Toto téma nebo tato oblast s vysokou prioritou byla už platná vlastně minulý rok, nebo v minulé výzvě, protože samozřejmě v kontextu ruské invaze na Ukrajinu a s ní spojenou přílivem uprchlíků do Evropské unie to bylo velice aktuální téma a projekty bylo potřeba, aby vznikly projekty v této oblasti, ale právě, jak je zmíněno, tak projekty mohou být zaměřeny i na řešení vlastně častého výskytu extrémních klimatických jevů, například povodní a lesních požárů, což se taky teď děje čím dál častěji v posledních letech v rámci Unie. No a novinkou právě letošní výzvy je druhá oblast, což je podpora pozitivních vzdělávacích zkušeností a výsledků pro mladé lidi s omezenými příležitostmi. A zde se tedy by měly ty projekty zaměřit na pomoc dětem a mladým lidem ze znevýhodněného prostředí nebo jinak zranitelných skupin při dosahování odpovídajících výsledků ve vzdělávání. Takže příklady aktivit, které v rámci těchto projektů lze implementovat nebo realizovat, je tedy organizace různých volnočasových a vzdělávacích aktivit pro děti, nebo integrovat a podporovat kulturní výměnu s uprchlíky v místních komunitách, nebo zapojování uprchlíků do poskytování služeb komunitě a nejzranitelnějším skupinám obyvatelstva, například regenerace zeleně, redistribuce nespotřebovaných potravin, recyklace materiálů a tak dále. To jsou vlastně ty hlavní aktivity projektu, které lze implementovat pod dobrovolnictvím v dobrovolnických týmech v oblastech s vysokou prioritou, ale také je třeba vlastně implementovat nebo realizovat doplňkové aktivity, které jsou zaměřeny na zvyšování povědomí o hodnotě dobrovolnictví pro mladé lidi a komunity a uznávání dovedností a kompetencí získaných dobrovolníky. Takže ty doplňkové aktivity mají vlastně ještě podpořit výstupy těch aktivit hlavních projektů
tím, že právě zapojeným dobrovolníkům nabídnou různé workshopy nebo konference či semináře, školení, stínování, koučování nebo nějakou výměnu osvědčených postupů a tak dále. A také je možno zafinancovat v rámci přípravy projektu dobrovolnických týmů v oblastech s vysokou prioritou i přípravnou návštěvu. A to lze, pokud je to zapotřebí z důvodu inkluze, ať už je třeba, aby nějaký účastníci s omezenými příležitostmi se mohli připravit vlastně a sdělit organizátorům, aby byly jejich potřeby brány jako v potaz už od začátku projektu. Takže buď právě se mohou účastnit přímo té přípravné návštěvy, anebo to lze také zafinancovat, pokud počítáte ve vašem projektu s nějakou silnou inkluzivní dimenzí a potřebujete k tomu vlastně přípravnou návštěvu, abyste mohli všechno prokonzultovat a zajistit, než samotný projekt začne. Tak, jaké jsou podmínky pro zapojení? Jak už jsem zmiňovala, výběr dobrovolníků probíhá pouze přes Evropský portál pro mládež, kde máte odkaz tady. Tam se dobrovolníci zaregistrují a potom vlastně budou spojeni s vámi jakožto organizacemi, které nabízejí projekty v rámci dobrovolnických týmů v oblastech s vysokou prioritou. A také by měly vaše projekty využívat Evropského portálu pro mládež a dalších online nástrojů, které nabízí, včetně obecných online školení a online jazykové podpory v rámci vlastně vzdělávání dobrovolníků, které poskytuje Evropská komise. Takže to by mělo být také součástí vašeho projektu. A více potom detailů se můžete dočíst v samotné příručce, ale je to důležitá součást. Některá školení jsou povinná, některá ne, některá jsou dobrovolná. To všechno se dočtete v té příručce. Kdo se může zapojit? Je tedy třeba vytvořit konzorcium minimálně 3 způsobilých organizací z nejméně 2 programových zemí. To znamená na té mapě těch tmavě červených zemí. A všechny organizace musí mít platnou značku kvality. O značku kvality se žádá u Národní agentury, v České republice to je tedy DZS, a jde o ní žádat průběžně během roku. Pokud ji máte, tak je to ideální, pro vlastně v tuto výzvu ještě stihnete díky tomu, že už máte značku kvality, ale pokud ji nemáte, tak za měsíc je to asi docela komplikované, protože vlastně, když podáváte žádost, tak v době podání žádosti dobrovolnických týmů v oblastech s vysokou prioritou už musíte mít platnou značku kvality a to po celé trvání toho projektu. Více k té značce kvality se dozvíte, když tak na odkazu, co jsem tam dala. Jedná se vlastně o takové zaručení, že splňujete podmínky k tomu, aby jste účinně a úspěšně mohli vysílat nebo přijímat dobrovolníky, že jim jste schopni zajistit jistou podporu, nějaké standardy kvality. A je to platné potom na vlastně celé to programové období. Takže jednou, když to získáte, tak už potom můžete žádat o různé granty a různé financování. A ještě jenom tady zdůrazním tedy, že to opravdu tady v tomto případě se žádá v DZS, ale kdyby vás zajímala humanitární pomoc, tak to se musí potom žádat už přímo o speciální značku kvality k EACA. Tak, jaké jsou ty způsobilé organizace? Způsobilá organizace je jakákoliv veřejná či soukromá organizace, ať už je zisková nebo nezisková, místní, regionální, národní či mezinárodní a může mít sídlo v programové nebo partnerské zemi, a může to být i jakákoliv mezinárodní organizace. Takže je to opravdu otevřené, zahrnuje to snad všechny možné organizace, jenom samozřejmě musíte potom do té žádosti o projekt vysvětlit, jakým způsobem budete pracovat s dobrovolníky, proč prostě všechno vždycky ukázat, jaký partner zapojený má jakou přidanou hodnotu, expertízu a tak dále. Takže tady je to takové otevřené, ale koordinátor může být pouze z programové země, tedy z členského státu EU nebo ze země přidružené k programu Evropský sbor Solidarity. Další podmínkou je, že nejméně 25% z toho dobrovolnického týmu, tedy minimálně těch 5 lidí, kteří se účastní té dobrovolnické činnosti po dobu 2 týdnů až 2 měsíců, musí být jiných než je země, ve které se činnost uskutečňuje. Takže tam opravdu musí být ta mezinárodní složka. Že alespoň čtvrtina týmu musí být
od někud jinut než z toho místa, kde probíhá aktivita. A cílem projektu celkovým je zorganizovat dobrovolnické týmy pro minimálně 40 účastníků. Takže za tu dobu 1, 2 nebo 3 let byste měli mít vlastně v tom projektu zapojeno minimálně 40 účastníků. Záleží na vás, kolik si myslíte, že jako dokážete podporovat, přijmout, vyslat. Takže to si musíte nadefinovat sami, ale minimum je 40. Tak, stejně jako u Erasmus+, i v dobrovolnických týmech v oblastech s vysokou prioritou a celkově v Evropském sboru Solidarity jsou kritéria pro udělení grantu, kde vlastně tedy to jsou kritéria, kterými se hodnotitelé zabývají při hodnocení žádosti. Jsou to kritéria, která jsou jak popsána v příručce, tak potom v té samotné části B žádosti projektové. A na rozdíl tedy od Erasmus+, nebo těch 2 projektů, co jsme probírali, jsou jenom 3, ale stejné je, že je maximální počet bodů, který za to můžete získat, je 100. A opět, abyste byli zařazeni do užšího výběru, tak musíte dosáhnout 60 bodů. A zároveň alespoň polovinu bodů pro každé kritérium. Stejně jako v těch projektech, co jsme říkali, se hodnotitelé zabývají relevancí, jak je projekt v souladu s cíli a prioritami Evropského sboru Solidarity, zároveň se specifickými cíli tohoto typu projektu a také potřebami zapojených organizací a účastníků, jak to vlastně reaguje na společenské potřeby, výzvy, jak zapojuje mladé znevýhodněné lidi, ale také, jaký bude mít dopad. Takže jaká je přidaná hodnota projektu, jaký je přínos pro místní komunitu a jaká je jeho viditelnost. Tak jaká je strategie, třeba komunikace, šíření výsledků a tak. Poté další kritérium je kvalita projektového návrhu, kde se hodnotitelé zaměřují na to, jaká opatření k oslovení zapojení znevýhodněných mladých lidí máte, jak jsou kvalitní. Také je brán v potaz vlastně jak způsob, jakým zajišťujete kvalitu neformálních učebních metod a opatření, jak třeba právě využíváte těch nástrojů, které poskytuje Evropská komise, která jsem zmiňovala na tom Evropském portálu pro mládež, ale i jaká je vlastně přidaná hodnota doplňkových činností, tedy těch webinářů, seminářů, různých školení dobrovolníků, aby to právě ještě podpořilo jejich zážitek z toho neformálního vzdělávání, ale i uznání a potvrzení učebních výsledků účastníků. No a závěrem potom 3. kritériem je kvalita řízení projektu, kde je třeba nastavit dobře spolupráci a komunikaci mezi zapojenými organizacemi a dalšími příslušnými zúčastněnými stranami a jak potom máte nastavené hodnocení a šíření výsledků projektu. Tak, pár slov k rozpočtu a úspěšnosti. Celková maximální výše grantu, od kterou lze žádat, je 400 000 eur a ta se na rozdíl od 2 zmíněných projektů předchozích vypočítává na základě počtu a délky mobilit. Takže podle počtu dobrovolníků. Vy vlastně vyplňujete tabulku, která je součástí části B v rámci té žádosti a tam právě zadáváte, kolik budete mít dobrovolníků na jakou dobu a vlastně do toho se vám ta tabulka vyplňuje sama. Podle toho, vlastně, jaké tam máte ty náklady, je to zaprvé podpora dobrovolníků, organizační podpora a podpora inkluze. Takže to vlastně se vám samo vypočítá, když tam zadáte konkrétní údaje. A není to právě, že byste museli rozlišovat potom na každý pracovní balíček. Pracovní balíček je také v té žádosti části B, ale ten formulář vypadá jinak. Tak, co se týče úspěšnosti, tak ve výzvě 2023 bylo 43 podaných žádostí a 21 schválených projektů, což je skoro 50% úspěšnost, což je vysoké na poměry s ostatními centralizovanými projekty. Takže určitě, pokud byste měli nějaký projektový nápad, tak neváhejte, máte poměrně velké šance na úspěch. A ještě bych se vrátila tedy v detailu k těm započitatelným nákladům. Jak jsem zmínila, tak vlastně co lze v tom grantu požádat, je tedy příspěvek na podporu dobrovolníků. Ta činí 26 eur na dobrovolníka na den a to pokrývá cestovní náklady a náklady na víza očkování, osobní pojištění, povolení k pobytu, lékařská potvrzení a zároveň i příspěvek na kapesné. Takže to je určeno vlastně těm dobrovolníkům, aby z toho měli kapesné
a pokryly spotřebné výdaje. Dalším nákladem potom, nad který vám ten grant přispěje, je organizační podpora, která činí 43 € na dobrovolníka na den. A tam je to vlastně příspěvek na náklady na řízení projektu, provádění dobrovolnických činností, takže vše, co je spojené například s přípravou, monitorováním a podporou účastníků a s pobytem účastníků, takže jim zajišťujete stravu, ubytování, místní cestovné a tak dále. No a potom právě třetí složkou toho grantu, těch započítatelných nákladů, je podpora inkluze. To je 25 € na dobrovolníka se znevýhodněním na den. A tento příspěvek je právě zamýšlen jako podpora účasti mladých lidí s omezenými příležitostmi. Tedy například investice do hmotného majetku, abyste mohli zapojit toho daného dobrovolníka s omezeným příležitostmi jako ostatní normální v uvozovkách dobrovolníky, nebo posílené mentorství, pokud je to zapotřeba, přípravné návštěvy, jak jsem zmiňovala, je možné dotyčné zapojené mladé lidi s omezenými příležitostmi vzít na ty přípravné návštěvy, aby od začátku projektu bylo stanoveno, jak se jim může vlastně co nejvíc víc vstříc, aby se cítili komfortně při vlastně účasti na tom vašem projektu. Tak, máte nějaké dotazy k tomu? K této části, k dobrovolnickým týmům v oblastech s prioritou? V chatu nic nevidím. Ani se nikdo nehlásí. Tak já budu tady pokračovat, když tak ještě budete mít prostor úplně na konci samotného webináře. Kdyby vás napadla jakýkoliv dotaz, tak se můžete ptát. Tak, dalším teda typem centralizovaných projektů v rámci Evropského sboru Solidarity jsou dobrovolnické projekty v oblasti humanitární pomoci, což je takový specifičtější oblast, ale věřím, že mnohé z vás to může zajímat. Termín pro podání žádosti je 16. dubna. Zde jenom zdůrazním, stejně jako u těch dobrovolnických týmů v oblasti vysokých s prioritou, je třeba mít značku kvality. Ale jak jsem už zmiňovala, značka kvality v tomto typu projektu je třeba vlastně získat od Evropské agentury EACA, a pokud ji nemáte, tak nemůžete podat projekt tento rok, v tuto výzvu, protože vlastně to nějakou dobu trvá, než tu značku kvality získáte. A pokud si chcete žádat vlastně třeba příští rok, tak je třeba se zažádat už během tohohle roku, že 2024, až bude výzva 2025, tak už musíte mít tu značku kvality. Takže teď pro ty, kteří ještě nemají značku kvality, tak je to čistě informativní, protože bohužel nestihnete už, aby získat vlastně značku kvality do toho 16. dubna, ale pro ty, kteří už to mají, tak je to samozřejmě relevantní a 16. dubna mohou o grant požádat. Tak, opět důležité dokumenty, které je třeba zkonzultovat před podáním žádosti o projekt. Příručka Informační den k Evropské komisi ke značce kvality, právě která probíhala v červenci loňského roku, a kde vysvětlovali, že je třeba vlastně počítat s tou prodlevou, a tím pádem v červenci máte tak zhruba ten informační webinář, kde se dozvíte, co je potřeba konkrétně, abyste získali tu značku kvality, jak o ní žádat u agentury EACA. A vlastně jde o ní žádat průběžně, ovšem je třeba počítat s nějakou prodlevou, takže myslím, že říkali, pokud byste chtěli podávat příští rok, tak je třeba ji získat, tuším, do září předchozího roku. Takže pokud byste chtěli podávat příští rok, tak do září tohohle roku musíte mít evropskou tu značku kvality pro humanitární pomoc od agentury EACA, a tím pádem vlastně to je jiný proces než značka kvality na decentralizované úrovni, která je právě potřeba k tomu druhému typu projektu, o kterém jsme se bavili. Tam vlastně žádáte rovnou k DZS. Tak. Ještě také to navazuje tento typ projektu na strategii Evropské unie pro mládež a stejně tak jako u předchozího typu projektu na doporučení Rady o mobilitě mladých dobrovolníků v rámci Evropské unie. A velice důležitým odkazem tady pro zájemce je portál FTOP, kde když na to kliknete, tak se vám rovnou zobrazí ta výzva samotná, kde lze podat přihlášku o žádost.
a i ten Evropský portál pro mládež, jak jsem už zmiňovala, který je platformou, kde lze přijímat vlastně ty dobrovolníky, kteří se tam přihlásí. Tak, co jsou cíle a priority dobrovolnických projektů v oblasti humanitární pomoci? Jak už název napovídá, tak se jedná o projekty ve třetích zemích, kde probíhají operace humanitární pomoci, ale nesmí tam probíhat otevřený konflikt z důvodu bezpečnosti. Jsou to projekty, které jsou určeny mladým ve věku 18 až 35 let. Zde zdůrazním, ta hranice je vyšší než u toho druhého typu projektu, tam je to od 18 do 30 let. Tady vzhledem k tomu vlastně poslání těchto projektů je možné účastnit se, když jsou vlastně mladší lidé starší než těch 30 let, takže vrchní hranice věková je 35 let. A cílem těchto projektů je přispět společnosti krátkodobou nebo dlouhodobou dobrovolnickou činností, která se zaměřuje na zlepšení životních podmínek lidí v nouzi. A tyto aktivity veškeré v rámci toho projektu musí být v souladu se zásadami humanitární pomoci, což jsou lidskost, neutralita, nestrannost a nezávislost a zároveň v souladu se zásadou neškodit ani jedné straně v tom konfliktu, který už vlastně doběhl, už neprobíhá, ale jedná se právě o nějaké mírové návrat do normálu v uvozovkách. Ať už se jedná ve vztazích těch populací k sobě, nebo materiálních stránkách rozvoje vlastně postkonfliktních oblastí. A cílem tedy těchto projektů je usnadnit přechod od humanitárnímu zákroku k dlouhodobě udržitelnému a inkluzivnímu rozvoji, takže aby vlastně ten rozvoj nebo pomoc obyvatel nespočívala jenom na tom jednom projektu, ale aby potom se to přehouplo v uvozovkách v dlouhodobě udržitelný model rozvoje, a aby to vlastně ten projekt měl dopad dlouhodobě i po jeho skončení. A také tyto projekty mají přispívat k posílení kapacity a odolnosti zranitelných komunit nebo komunit postižených katastrofou, zároveň posilovat připravenost na katastrofy a snižování rizika katastrof a mají tedy propojit pomoc, obnovu a rozvoj a zajistit vysokou úroveň bezpečnosti a ochrany dobrovolníků. Podmínky pro zapojení jsou podobné jako v podmínkách vlastně pro dobrovolnické týmy v oblastech s vysokou prioritou. Výběr dobrovolníků probíhá opět pouze přes Evropský portál mládeže, ale tady je ten rozdíl, že dobrovolníci o humanitární pomoc musí nejprve, zájemci o tento typ aktivit musí nejprve absolvovat testy a školení, které poskytuje Evropská komise a potom pouhé procento, které uspěje a projde těmito testy, tak vlastně se mohou hlásit na konkrétní projekty, které můžete vy nabízet, když máte značku kvality v humanitární pomoci a dostanete ten grant vlastně. V rámci aktivit, které mohou být pokryty v tomto typu projektu, jedná se tedy o individuální dobrovolnictví, ale i o dobrovolnické týmy a samozřejmě jsou tam také zahrnuty doplňkové aktivity, které, jak jsem říkala, mají přispět k podpoření toho neformálního učení dobrovolníků a může se jednat o nějaké workshopy, konference, školení a tak dále. Měla by vlastně proběhnout v rámci toho vašeho projektu minimálně jedna nebo více dobrovolnických činností, to záleží na vás, jak si to nastavíte, ale minimální podmínka je, že by se mělo zapojit minimálně 15 účastníků na ten celý projekt, který trvá 1, 2 nebo 3 roky. A zapojit se do tohoto typu projektů mohou konzorcia, která jsou složena z minimálně 3 organizací. Všechny organizace musí mít platnou značku kvality pro dobrovolnickou činnost v oblasti humanitární pomoci. Jak jsem zmiňovala, to se získává u agentury EACA. A tyto 3 organizace musí být minimálně 2 podpůrné organizace ze 2 různých zemí a minimálně 1 hostitelská organizace bez vazby na jinou podpůrnou organizaci, která se projektu účastní. To znamená, že vlastně 2 různé organizace ze 2 různých zemí programových by měly vysílat dobrovolníky do 1 hostitelské organizace, která nemá vazby na ty další podpůrné organizace.
A musí to být v zemi, kde probíhají vlastně operace humanitární pomoci, ale nesmí tam být otevřený konflikt. A způsobilé organizace jsou jakýkoliv veřejný či soukromý subjekt, ziskový nebo neziskový, místní, regionální, národní či mezinárodní, se sídlem v programové zemi nebo partnerské zemi, kde probíhá humanitární pomoc nebo jakákoliv mezinárodní organizace. Takže opět je to velice široké. Hlavní podmínkou je získat tu značku kvality, kde je vlastně která je přísnější než ty dobrovolnické týmy v oblastech s vysokou prioritou, protože se jedná o humanitární pomoc a je to náročnější typ projektu. Takže to je takový hlavní záruka vlastně, že jste schopni to vykonávat, tady tu činnost. Koordinátor může být pouze z programové země, tedy členské státy EU a země přidružené k programu Evropský spor Solidarity. A jak už jsem zmínila, délka projektu záleží na vás, 1, 2 nebo 3 roky. A místo konání tedy je třetí země mimo EU či přidružené země, kde probíhá humanitární pomoc. Tak, co se týče rozpočtu a úspěšnosti, maximální výše grantu je 650 000 eur a opět se to vypočítává stejně jako v předchozím typu projektu v Evropském sboru Solidarity dle počtu a délky mobilit, konkrétně podle počtu dobrovolníků. Zase vyplňujete tabulku, kde potom se vám ten grant sám vypočítá. A co se týče úspěšnosti, ve výzvě 2023 bylo 31 podaných žádostí a 12 schválených projektů, což představuje 40% úspěšnost. Taky není špatné. Není to úplně jeden z nejkompetitivnějších typů projektů, takže pokud vás zajímá humanitární pomoc a vaše organizace v této oblasti působí, určitě je to na zvážení, tento typ projektu. Co se týče započitatelných nákladů, opět je to obdobné jako u toho předchozí dobrovolnických týmů v oblastech s vysokou prioritou. Je tedy možné vlastně získat grant nejprve na podporu dobrovolníků. Zde je to něco vyšší, jedná se o 35 eur na dobrovolníka na den a opět to pokrývá takové náklady přímo dobrovolníka, takže co potřebuje na cestovní náklady, na vízum, na očkování, povolení pobytu, lékařská potvrzení, kapesné a tak dále. Potom grant vlastně pokrývá organizační podporu, což je 63 eur na dobrovolníka na den. To jsou náklady spojené s řízením projektu a přímo vlastně provádění dobrovolnických činností. Takže, jak jsem zmiňovala, příprava, monitorování, podpora účastníků, pobyt účastníků, stravování, ubytování a tak. A také stejně jako u předchozího typu projektu, Evropská komise poskytuje podporu inkluze a ta je ve výši 25 eur na dobrovolníka se znevýhodněním na den. Takže to je stejná výše jako u předchozího typu projektu. Tento příspěvek vlastně má podporovat účast mladých lidí s omezenými příležitostmi, takže vlastně není povinná, ale pokud plánujete zapojit mladé lidi s znevýhodněním nějakým, tak máte tuto možnost využít tohoto typu příspěvku. Tak v tom případě se budeme teď věnovat přípravě projektu o podání žádosti. Pokud by vás cokoliv napadlo, můžete opět podat dotaz na konci prezentace. Tak. Předtím, než vlastně půjdete na samotnou stránku FTOP a budete chtít vyplňovat projektovou žádost, tak je důležité ujasnit si, jaké máte partnery, jestli už máte tedy utvořené konzorcium, nebo jestli ještě hledáte nějaké další partnery. Pokud hledáte, tak tady máte vlastně odkazy na 3 takové nejdůležitější nebo nejlepší nástroje pro hledání partnerů a výběr partnerů, které Evropská komise nabízí. Buď právě už vícekrát zmiňovaný Evropský portál pro mládež, který tedy není jenom vlastně styčnou platformou pro interakci mezi organizacemi a dobrovolníky, ale také právě mezi organizacemi, které mají značku kvality. Takže tam vlastně najdete celý seznam organizací z různých zemí a podle tematiky si to můžete vyfiltrovat a posléze třeba kontaktovat, nebo zjistíte, že už nějaké například znáte, nebo že mají podobný projekt, tak určitě to je jeden z nástrojů, jak sehnat partnery. Dalším nástrojem je právě samotný portál FTOP, kde se dají vyhledávat partneři jak v obecném vyhledávání nahoře v liště je Partner Search
anebo potom pod samotnou výzvou k tomu typu projektu někdy bývá právě různé, jak to říct, příspěvky, hledáme partnery v tomto a tomto projektu, takže pokud byste chtěli zapojit například jako partneři, nebo byste chtěli právě publikovat vaši nabídku, že vám schází třeba jeden partner, tak můžete i tam na FTOP. A potom dalším nástrojem je Otlas, kde také vlastně najdete obecně v oblasti mládeže různé organizace, které působí v oblasti mládeže a zase si můžete filtrovat podle tematického zaměření, jejich projektů a tak dále. Takže to jsou takové 3 hlavní nástroje Evropské komise. Vždy je důležité předtím, než začnete spolupracovat s někým takhle, koho ještě neznáte, si ujasnit, zda splňují kritéria způsobilosti, jak jsme mluvili o těch definicích, kdo se může účastnit jednotlivých projektů. A pokud ano, tak proč? Pokud to nejsou primární cíl, tak čím mohou přispět? A důležité je také zjistit kapacity partnerů, jestli budou mít na projekt čas, aby se pak nestalo, že budete mít takzvaného spícího partnera a nefunkční spolupráci kvůli tomu. Takže to je opravdu důležité předtím, než s někým začnete pracovat na projektu. Důležité je také si stanovit, čím tedy budou přínosní, jaká je jejich expertíza, cílová skupina, čím přispějí k řešení vámi identifikovaného problému a potřeb vaší cílové skupiny nebo těch organizací zapojených do projektu. A zároveň je důležité zaměřit se a jasně si stanovit rozdělení práce mezi partnery a zodpovědnost za jednotlivé úkoly. To potom vlastně budete psát i do té žádosti samotné, kde budete rozdělovat ty pracovní balíčky a určovat, kdo je za co zodpovědný. Tak potom ještě, než podáte samotnou žádost, tak musíte v případě Erasmus+, těch 2 projektů, budování kapacit v oblasti mládeže a Evropská mládež spolu, tak nejprve se musíte zaregistrovat do takzvaného Participant Portal na tom FTOP a získat číslo PIC, Participant Identification Code, a teprve poté, a vlastně nejenom sebe, jakožto koordinátora, ale i všech partnerských organizací zapojených do toho projektu. Takže všichni musíte se registrovat, získat ten PIC a až potom vlastně můžete začít se samotným procesem podání žádosti, protože tam se to okamžitě vyplňuje, když si rozkliknete tu žádost, tak jako první musíte vyplnit PIC a adresu těch organizací. Takže to je důležité to nezapomenout a počítat taky s tím časově, abyste potom stíhali celý ten proces do termínu podání žádosti. A potom, když už máte tuhle registraci hotovou, tak se musíte rozhodnout, v čem váš projekt bude konkrétně spočívat a ujistit se, že je v souladu s prioritami a podmínkami. To je ta hlavní, vlastně to kritérium relevance vašeho projektu k těm prioritám toho typu projektu. Takže to si opravdu doporučuji prostudovat jak v příručce, tak potom i v té samotné žádosti. Vlastně odpovídáte na otázky, které vás směrují na tu relevanci, na vaši přidanou hodnotu a tak dále. Co se týče těch 2 projektů, o kterých jsme mluvili v rámci Evropského sboru Solidarity, tak, jak jsem zmiňovala, nejprve je potřeba požádat o značku kvality podle projektu buď KDSS nebo EAC, předtím, než tedy požádáte o grant. A poté se musíte zaregistrovat na portál FTOP a získat PIC, stejně jako u Erasmus+. Tak, potom samotná žádost se podává pouze a jen výhradně online přes portál FTOP. Tady ještě máme odkaz na detailní návod, na online manuál. A vidím nějaké dotazy, ale asi odpovím až potom zase, ať je to přehlednější. A tedy na FTOP, potom když se rozkliknete, tak se dostanete do té žádosti, když tam zadáte ten PIC. A ta žádost samotná se skládá buď ze 2 nebo ze 3 částí dle typu projektu. Většinou to bývá administrativní část A, která se vyplní online, to bývá ve všech případech. Tam se vlastně vyplní hlavně kontaktní údaje všech zapojených organizací, role, jestli teda kdo je koordinátor, kdo je partner, a název projektu, krátký popis projektu a tak dále. A potom hlavní částí té žádosti popisná část B, která je ke stažení v formátu zip. Když ji uložíte, tak vlastně se skládá z souboru Word, což je ten samotný popis vašeho projektu, a
vašeho projektu a rozdělení na pracovní balíčky a tam vlastně potom celý pracovní plán toho projektu a životního cyklu toho projektu vlastně popisujete na několik stránek. A potom k tomu, navíc k tomu Word dokumentu, máte ještě ke stažení v formátu zip tabulku, která vám vypočítá právě ten grant. Když se jedná v tom Erasmus plus ty lump sums, tak tam vlastně musíte vypočítat, přerozdělit přesně, kolik komu dáte v jakém balíčku pracovním, jaká bude zodpovědnost, kolik proč vlastně dostane konkrétně. Když to potom u toho Evropského sboru Solidarity, tak ta tabulka vypadá tak, že tam zadáváte počet dobrovolníků a tam se vám to vypočítává potom podle těch příspěvků, které jsem zmiňovala za dobrovolníka na den. Takže tam vlastně vždycky najdete tabulku, kterou musíte potom přeložit a tu část B potom musíte nahrát, jako uložit jako PDF a nahrát ji zpátky na ten portál FTOP. A někdy tam ještě potom jsou přílohy, které občas jsou ve formátu části C, takže vlastně část B, C je součástí části B. Není to úplně logické, ale je to tak. Ne ovšem u všech typů projektu, tak to je tomu jen u budování kapacit v oblasti mládeže a Evropské mládeže spolu. Co se týče těch projektů ve sboru, v Evropském sboru Solidarity, tak tam je potom potřeba vlastně přiložit místo toho příloha s informacemi o značce kvality, kde vlastně zadáte číslo té značky kvality ke každé organizaci, ke každému zapojenému partnerovi. A ještě u těch 2 projektů, které jsou centralizované pod programem Evropský sbor Solidarity, je potřeba přiložit čestné prohlášení podepsané právním zástupcem organizace. To jenom tak zdůrazňuji, dočtete se to, když tak ještě v té příručce k Evropskému sboru Solidarity u těch jednotlivých typů projektů. A v té části B, tedy, jak jsem zmiňovala, musíte uvést pracovní balíčky, což jsou větší skupiny, kde vlastně, jak to říct, spojíte dané aktivity, které se zaměřují na jeden celek, například tedy to může být řízení projektu, školení, diseminace. A v rámci těch každých pracovních balíčků musíte uvést výstupy, takzvané deliverables, a to nejsou samostatné činnosti nebo aktivity, ale výsledky. Takže třeba, když máte pracovní balíček diseminace, tak jeden z výsledků může být vytvoření webové stránky nebo zveřejnění publikace, vytištění ve 100 exemplářích, dávám příklad. Jo, takže to je v tom potřeba si takhle promyslet a ty výstupy musí být reálné a konkrétní a měřitelné. A nesmí jich být mnoho příliš, protože potom se stává, že nebudete schopni za tu dobu projektu všechny vlastně stihnout. Takže je třeba opravdu si to dobře naplánovat a být hlavně realističtí. A ještě upozorním, že rozpočet v části A, který vlastně vyplňujete online, tak musí odpovídat tabulce v části B. Pokud to tam neodpovídá, je to problematické. A tady pár tipů pro žadatele, na co je vhodné se zaměřit. Jak už jsem říkala několikrát, klíčové je, aby váš projekt byl propojen s prioritami a cíli výzvy, ale zároveň i s evropskými politikami v oblasti mládeže. Proto je vhodné si nastudovat do detailu ty různé strategické dokumenty. Zároveň je dobré mít vhodné složení partnerů, takže aby byla zajištěna spolupráce, vzájemná doplňkovost a přínos každého partnera do projektu. Pardon. Reálné měřitelné výstupy, jak jsem právě říkala, a zároveň, aby vlastně jste měli dopad jak na jednotlivce, na ty jednotlivé dobrovolníky, tak na systém, na společnost a na vlastně řešení výzev, které čelí mládež, práce s mládeží, organizace. To už potom záleží na typu projektu, který si zvolíte. Také je důležité identifikovat konkrétní cílovou skupinu a její potřeby díky analýze potřeb. To je jeden z klíčových bodů, protože to je takové zdůvodnění, proč je váš projekt relevantní, čemu se bude věnovat, jakým způsobem to bude řešit ty výzvy a potřeby. Takže opravdu je potřeba udělat analýzu a ne popis. Takže časté chyby žadatelů jsou, že popisují namísto, aby vysvětlovali nebo analyzovali ten problém a snažili se na ně odpovědět.
A také je důležité, abyste dodrželi zeměpisné kritéria, to znamená způsobilé země a počet organizací u každého typu projektu. Je opravdu nutné dodržet to minimální podmínky. Tak, to je z mé strany vše. Já vám moc krát děkuji za pozornost